Takže ahoj všichni, vítáme se tady u nového videa a tohle to bude vlog, jak jdeme nakupovat do toto. Tak jdeme na to. Everything's been so messed up here lately. Pretty sure he don't wanna be my baby. Freedom a mě se tady hrozně líbí, tady ta paletka zase za 80 korun. Takže si asi koupím a možná si koupím ještě nějaký škyteček. A líbí se mi teda Titan hrozně. Titan a asi si budu kupovat Titan. No spíš Titan, takže Titan taky bereme. I'm paying. Have a drink on me, cheers to the feeling. Oh, he don't love me. My jsme to teda byli v Tetě, nekoupili jsme si. Viděli jste tam záběry, co jsme si jakože koupili. Jo, takže. A nepište nám teda, že jsme na tohle malí, nebo prostě. Jo, protože. Já nevím. Naše rodiče nám to prostě dovolili, problém s tím nemají, jakože nevíte ani kolik nám je, takže. A teď jdeme každou domů. Jedeme. A Eliška vám teda ukáže, co si koupila a já až budu asi doma. Jo. Takže já vám teda ukážu pár věcí, co jsem si koupila teda já. A jako první tady mám teda od Miss Sporty, byl to teda výprodej, takže jsem to vzala, jednou už jsem to měla, sakra to taky měla. Ale tak dala jsem to tam taky. A jsou to vlastně takovéhle hezký barvy. A fakt mi sporty, jo. Potom teda mám takovou hrtinku od Essence. A je vlastně taková. To je super. Potom teda mám teda řasenku takovouhle. Oriflame. Kohle. A já jsem si koupila kvůli tomu, že má hrozně dobrý škrteček. A mi by se to hodilo. Jo. Takovýhle. A vlastně, jakoby já teď jsem natural, ale protože jsme šli do drogérky, tak kdyby si chtěla něco zkoušet, ale nic jsem si neskoušela, takže nemusím. Potom teda tady mám zase od Miss Sporty, prostě nejoblíbenější moje značka asi. Takovouhle malou bílou, protože já bílý stín nemiluju a tak, ale jakože Miss Sporty není moje nejoblíbenější, ale hodně se ani kupuju věci, takže. Potom teda mám od Astridu takovýhle balzám jahodový na ty, jo, a teda voní, je takovýhle růžový. A jakoby nebarví, co jsem zkoušela, ale jakoby, já už jsem měla jednou takovou středu, akorát trošku jiný, myslím, že melounový nebo něco takového. A hrozně mi to pomáhalo, takže bereme. Prej, vůbec to se nebude vážit. To není normální už, hej. Potom teda tady mám takhle od Essence tvářenku a líbilo se mi, tak jsem ji šla zkusit. No a jakoby prostě klasická tvářenka, takže asi všichni víte, všichni znáte. Potom teda mám tady ten škyteček od Freedom, jak jsem říkala, že, nebo ukazovala, že chci nějaký škyteček, tak tady jsem si koupila od Freedom. Takhle na konci je takový bílej. A myslím, že na ty skýny bude úplně akorát, ale možná jim někdo budu já i nic jiného. No.
Jo, takže až já budu teda u mě doma, tak vám natočím teda, co jsem si koupila já, co jsem si koupila i z těch hrtěnek, takže se můžete těšit. Ty máš mluvité. Teď jsem řekla, že budeš mluvité. No a tohle bude teda z dnešního videa všechno, my doufám, že se vám líbilo. No. A třeba se můžete inspirovat a koupit si něco, co jsme si koupili my. Jo, budete to mít všechno v tom videu. Takže doufám, že se vám líbilo a ahoj. Čau.